Mít správně připravené a namazané lyže je důležité pro všechny lyžaře bez rozdílu výkonnosti a ambicí. Optimálně připravené lyže špičkovému lyžaři při závodě umožňují dosáhnout co nejlepšího sportovního výkonu, zatímco u rekreačního lyžaře jsou nezbytným předpokladem pro dobrý pocit a radost z lyžování. Při pohledu na celou řadu vosků, nejrůznějších přípravků a pomůcek by se na první pohled mohlo zdát, že příprava a zejména mazání lyží představuje složitou alchymii, což v určité míře platí pro závodní lyžaře, nikoli však pro hobíky. Parafínování a čištění jsou základními úkony, které nejlépe uděláte ještě v klidu a v teple doma. Pokud nevlastníte kopyto pro upnutí lyží, vystačíte si i s 2 židlemi. Na zahřátou žehličku přiložte měkký parafín a rozteklý jej nechte stéct na celou lyži. Bezprostředně poté jedním plynulým tahem přežehlete, ovšem pozor na přílišné zahřátí skluznice. Parafín by proto neměl být ohřátý příliš a měl by poměrně rychle zavadat. Po zavadnutí parafínu jej ještě za tepla pomocí škrabky strhněte, a to jak z plochy skluznice, tak i ze žlábku. Následně překartáčujte a utřete jemným papírem. Poté postup opakujte ještě i jemným nylonovým kartáčem, který ze skluznice odstraní i ty nejjemnější nečistoty. Znovu otřete jemným papírem. Celý postup případně opakujte s jiným druhem tuhých vosků podle struktury sněhu. Zatímco u lyží pro bruslení zůstávají skluzové vosky naneseny na celé skluznici, u lyží určených pro klasický způsob běhu přichází na řadu nanášení stoupacích vosků uprostřed lyže. Správnou zónu pro jejich nanášení si snadno určí každý sám, když se postaví na lyže a pod lyži pod strčeným papírem posunuje dopředu a dozadu. Pro zvýšení přilnavosti stoupacích vosků je vhodnější v této zóně nejprve vysmirkovat základní parafín brusným papírem o hrubosti 150 až 180 ve směru jízdy. Vosk vyberte podle aktuálních povětrnostních podmínek a kvality sněhu. Pro delší tréninky a delší jízdu je vhodné jako první zažehlit podkladový vosk. Další vosky se potom tak rychle nesjíždějí. Nanesený základ ještě za tepla důkladně rozkorkujte po celé ploše zóny. Po zastydnutí nanášejte další stoupací vosk, a to nejlépe postupně ve 3 až 4 vrstvách. Vosky je možné nanášet jak podélně, tak i příčně. Druhá varianta je časově náročnější, ale za to přesnější. Při domazávání nebo přemazávání venku je často situace složitější. Vosk je tvrdší úměrně mrazu a proto je vhodné jej předehřát třeba v dlani. I následné roztírání korkem nebo dlaní je intenzivnější. Nanášení tekutých vosků probíhá podobně jako u tuhých do oblasti mazací zóny. Základním klistrem je zelený, který má opět zajistit maximální trvanlivost dalších vrstev. Základní klistr naneste co nejpřesněji a pomocí horkovzdušné pistole nebo LED lampy zahřejte a rozetřete prstem nebo dlaní.
Nanesený základ by měl dobře vychladnout. Jako další vrstvu volte 1 nebo více vosků dohromady. Vrstva je v tomto případě již silnější, důležité však je, aby byla rovnoměrně rozetřená po celé lyži a aby se vosk nedostal do žlábku. Po rozmazání nechte opět důkladně vychladnout a následně přejďte horkovzdušnou pistolí. Malou ostrou škrabkou stáhněte vosk z lyže i ze žlábku. Lyži umyjte hadrem či jemným papírem namočeným ve smývači vosků. Zbytečně přitom nezasahujte do skluzových zón.